Okamuro, o čem svědčí, že ministr Gazdík rezignoval? Tak hnutí STAN, to je takový politicko-kšeptařský projekt a svědčí to o tom, že je součástí organizovaného zločinu a součástí mafie. Já bych rád tady řekl, a to cituji z policejního spisu, který byl zveřejněn, organizovaný zločin. A já bych tady rád poukázal na dvě věci. Za prvé, týká se to i další vládní strany, jsou to Piráti, protože právě se dosud nevyjasnilo, z jakých peněz a kdo je sponzoroval tu koalici Piráti a STAN ve volbách do poslanecké sněmovny. Já jsem se na to ptal mnohokrát poslanecké sněmovně, nikdo mi nechtěl odpovědět, ani Piráti, ani STAN, a teď už víme proč. Druhou důležitou věcí je, že se to týká ještě další vládní strany, a to je TOP 09, protože jak víte, tak dneska vyplavalo na povrch, že rezignoval z dozorčí rady v dopravním podniku také člověk za TOP 09 a starosty, Marek Doležal, místo starosta Prahy 9. A v neposlední řadě jsem chtěl zdůraznit, že radní za hnutí STAN Hana Marvanová, radní pražského magistrátu, veřejně řekla, že písemně upozornila předsedu STAN Víta Rakušana, ministra vnitra, už před několika měsíci, že má podezření, že vrcholní politici STAN jsou součástí organizovaného zločinu. Ministr vnitra nekonal, nic v tom neudělal, takže i ministr vnitra Vít Rakušan musí odejít. Z vlády by mělo odejít celé hnutí STAN a vůbec není na místě, aby hnutí STAN ještě vybíralo nějakého ministra školství. Předpokládám, že v tomto bodě celé hnutí s vámi STAN bude odejít. Tomio Okamuro, jak tohle vidíte vy? Tak já si myslím, že skutečně se ukázalo, že ta pětikoalice v čele s premiérem Petrem Fialou obelhala občany, slibovali změnu, ale už bohužel neřekli občanům, že mysleli změnu k horšímu. Tady je potřeba zmínit premiéra Petra Fialu, který celou dobu strká hlavu do písku. Odmítá se k té kauze vyjádřit. Naposledy ve čtvrtek jsem osobně navrhl ve sněmovně mimořádný bod, a to právě tento organizovaný zločin v hnutí STAN, a všech pět vládních stran dalo na tento bod veto, aby nemohl být projednán. Přitom na to veto stačily dvě strany, koalice Pirátů a STAN. To znamená, všech pět stran vládní koalice tady strká hlavu do písku. Nechce o tom mluvit před veřejností, nechce to vysvětlit, takže všichni jsou tam na jedné lodi a my s hnutím ANO, protože jsme pouze dvě opoziční strany, tak už jsme se sbírali podpisy pod mimořádnou schůzi, plánujeme ji zatím předběžena po příští týden a prostě tuto kauzu nelze zamést pod koberec, jak se o to snaží vládní pětikoalice. A já bych tady ještě rád řekl, že by bylo velmi dobré, aby policie prověřila také praktiky a řízení samospráv na úrovni města obcí, protože řadu z těch města obcí vedou politici hnutí STAN, anebo jsou tam v koalici politici hnutí STAN. Máte za to, že všude, kde jsou hnutí STAN, mají prověřit hnutí STAN tedy? To říkáte tímto? Ne, kdybyste mě nechala ještě tu větičku, protože řada občanů nám píše, že mají před komunálními volbami obavu, komunální volby jsou v září, zdali ty praktiky těch představitelů hnutí STAN, které vidí na celostátní úrovni a jsou prorostlé do té komunální politiky, zdali podobné praktiky neprobíhají i na těch menších městech a obcích. Teď vám do toho skočím, jen upozorním, že stále hovoříme o praktikách na komunální úrovni a bavíme se o tom, jestli prorostly a jak zásadní to je. Gazdík je komunální. Pan Gazdík ale není mezi obviněnými, promiňte. Není komunální. Odstoupil jenom proto, že se s panem Redlem zná. To je zatím to, co z toho vyplývá. To není pravda. Nezlobte se na mě z veřejných informací. Luděk Štefl, který je jedním z těch obviněných, tak měl na starosti, pan Gazdík mu dal na starosti 100 milionové IT zakázky. Vy je to veřejná informace, víte to taky, paní redaktorko. Takže tam je to prorostlé kompletně i na celostátní úroveň. Vy to je jeden z obviněných, ten Štefl. Potom je Okamuro, vy nás budete muset opustit. Prosím vás tedy o poslední reakci. No tak, když tady zmiňuje pan poslanec hnutí STAN pana Polčáka, by ten ještě před dvěmi měsíci měl skandál, že žádal 8-milionovou provizi za prosazení zákona. Účtoval si 47 tisíc korun na hodinu za setkání s poslanci, včetně setkání s poslanci SPD, aniž nám to řekl. Nikomu ve sněmovně před hlasováním o tom zákonu neřekl, že za to pak z veřejných peněz dostane 8 milionů korun. By ten už měl odstoupit dávno a dneska se ještě vysmál arrogantně všem občanům do obličeje, kdy rezignoval na
neplacenou funkci místopředsedy STAN, místo aby rezignoval na to zlaté vejce, a to je, aby rezignoval na mandát europoslance. Byť vy si děláte doteď, někteří z vás hnutí STAN si doteď z toho děláte normálně srandu a děláte si z lidí legraci. Vy byste, hnutí STAN nemůže být přece ve vládě, když ministr vnitra Vít Rakušan věděl o tom zločinném spolčení. Nic pro to neudělal. A Stanislav Polčák, to, že ho chtěl brát 8 milionů provizí, když jsme to, pane kolego, řešili ve sněmovně přeci. Vy to přeci poslední víte. Poslední otázka na vás, pane Okamuro. Hájit. To přeci nemůžete hájit. Bude vám stačit, když hnutí STAN teoreticky opustí tedy vládní koalici? Tím by pro vás ta situace skončila? To je poslední otázka na vás. Vím, že spěcháte. No tak já si myslím, že je toto nejmenší možné relativně přijatelné řešení, ale vzhledem k tomu, že vláda odmítá řešit drahotu, což je ten hlavní problém v České republice, tak já si myslím, že už by to měli zabalit a už by se měla vést debata nad nějaké jiné konstelaci. Děkuji, že jste s námi byl. Přeji vám hezký večer. Zareagovat, jestli mohu. No, můžete, můžete zareagovat rychle, prosím, pane Letocho. Pane Okamuro, já bych vás chtěl teď vyzvat k tomu, vy ve své podstatě společně s hnutím ANO dlouhodobě obstruujete ve sněmovně celou řadu protikorupčních zákonů. Ale pojďme se společně domluvit a dokončeme konečně a posuníme ve sněmovně také zákon o střetu zájmu, zákon o lobbingu a další zákony. A neobstruujte. My hlasujeme. Pane Okamuro, poslední věta. My jsme řekli, že ten zákon, my jsme ten zákon podporovali, to jste si mě spletl s hnutím ANO. A naopak vy jste zamítli náš návrh na přímo hmotnou odpovědnost politiků. Kdyby platil zákon SPD na přímo hmotnou odpovědnost politiků, no tak dávno už tihleti ministři si to musí zaplatit ze svého, tyhle ty vaše kauzy. My jsme vždy hlasovali pro všechny protikorupční zákony, tak si teda nepleťte s hnutím ANO, tohle to obstruovalo hnutí ANO. Dobrou noc, pane Okamuro, děkujeme, že jste s námi byl. Pardon, pane Zdechovský. Ano, mějte se hezky, ale já bych byl nerad, aby se mluvilo o mě beze mě, paní moderátorko, takže bych vás požádal, aby se o mě beze mě už teď nemluvilo. Nebude se o vás bez vás jistě mluvit. Děkujeme, mějte se hezky, na shledanou. Pane Zdechovský, pojďme mluvit o...